společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, který pokračuje do stanice Strakonice přes Protivín a Ražice, přijede na druhou kolej vlevo od staniční budovy. Pravidelný odjezd 9 hodin 35 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Zastavením vlaku rychlík číslo 663 Petr Vlok společnosti České dráhy ve směru Plzeň Hlavní rukám, vole. Co děláš na schvál? Vole, po tej prvním kole už taky dlouho mě zahnul.
moc vysokou krumpetku, jsem měl jedním a ten měl jako hlubší. Jako.